No nevíte, no to vyhrá dneska ten Placido Domingo, nebo co? No prejená říkali, že to je nějaký ostrý členový party, jako 24-7 nebo co. Takže takový taneční večírek. Na kterou kapelu dneska jdete speciálně? Speciálně? No asi na kapelu. Kapela ty? Zřejmě DDD. Já doufám, že se budete skvěle bavit. A vy, pane, prosím vás, na kterou skupinu dnes jste přišel speciálně? Já jsem se chtěl podívat, jak je to tam zorganizovaný. Velmi dobře, tak se dobře bavte. No, děkuji vám. Doufám, že nedostane infarkt, jo? Ještě usubujeme. Nazdar. Já, chce se ti ustupovat? Nechce! Nechce, a tobě ne? Dobře. Ale musíte ustoupit. Zpívá první hvězda, tedy CB Molotem, tak už to ale pěkně jede. Pár lidí už vomdlelo a já myslím, že vy u vašich televizních obrazovek se budete bavit stejně jako my tady ve sportovní hale. Tenhle kulišácký kukuč patří moderátorské hvězdě z MTV Simon Angel. Další čtyři sexuchtivky, které měly ve sportovní hale mohutnou podporu, byly i DDD. Having a good time. You sing. Now you guys having a good time. You sing. Left side can do better. Simon Angel se v druhé polovině tohoto disco koncertu ujala i průvodního slova a potom do placu hodila i svůj hit parádní flák. Tak to vidíte, i moderátor může mít vlastní písně, anebo třeba i kapelu, že? Pozor, teď přijde taneček. No jak se tak na ně dívám, tak trošku závidím raperovi Stu Unlimited Rajovi, který prý ze Simon má nějaký románek, nebo co? Tak tohleto rapování do rytmického tleskání jsem já dělal už před 5 lety. Tohleto je ale jiný DJ. D-d-b-d-d-o. Jasně že, DJ Bobo. Slyšíte dobře, místní publikum se odvazovalo i při hitech kapely zvané Kapela. Nejdříve to bylo Move on baby, tedy trošku se hni Krista Boha. A potom loňský bombastický hit You Got Lady Music. Dvojka, na kterou se taky hodně čekalo, přišla poté. Carl Chupin se sympatickou Tanyou Evans a Mr. Vane.
Tak a tady se pěkně všichni diskohumělci připravovali na hromadný odvoz na noční party. Tam s námi budete pochopitelně taky. OK! Get ready for this! You know what time it is! Music kicking, music kicking! Potom proběhlo předávání zajímavé ceny. Huberta za to, že se, řekl bych, za loňský rok nejlépe ze všech těch firm o DJ postaralo. Takže Huberte, máš co pít. Děkuju. Zasloužený potlesk pro Huberta Patu. Hezká cena pro pořadatele koncertu, co říkáte? Simon Angel trochu nejdříve zmatena, ale nakonec uvádí hlavní hvězdy večera. Publikum je skvěle přivítá, protože hned od začátku tohoto večera bylo jasné, že sportovní hala byla plná diváků televize Nova. Jsou tady... Slyšíte dobře? 24/7. Povídat prostě ve sportovní hale 23. dubna na Dance Party 2, to bylo prostě super. I když nejsem úplný milovník takových těch tralačkových písní, tak lidi se tady bavili přesně podle svých představ, přesně jak by to mělo každou sobotu odpoledne a večer vypadat. Věřím tomu, že na Dance Party 3 třeba i s 24/7 zase na televize Nova. Nazdar! Později po únavném koncertě na striptizu v Discolandu bylo snad jen pár chlíváků. Ostatní řadili nahoře v diskotéce, DJ Boba vidíte za mixážním pultem. A tady už řádící a neunavná Simon Angel. Tanya Evans z Culture Beat si potom živě hodila píseň Show Me Love od Robin S. a dokázala, že zpívat teda umí.